Já vás tomu dalšího videa. A tohle bude ukázka elektroniky. Takže první, to už jste asi viděli. Počkejte. Tenhle mobil. Ano. Je furt stejný, prasklý. No. Jako druhé, tady máme tohle, volant. Tady máme... Pak máme takové menší repráčky. No, pak máme takové klávesu. Repráčky zapneme nahoru. Plný koule. No, takže máme myšičku. A pak tady máme jako monitor. Potom máme ještě dále počítač. A jako poslední máme tady rádio a úplně jako poslední televizi. Technika. Takže to byla ukázka elektroniky a já se tady s vámi loučím. A tady máme Čižníka. Tak čau.